Tak čau tady, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy. Tato mapa se jmenuje Cross Biome Parkour a je to mapa zase ze serveru minecraftmaps.com a se odkaz na to, že bude to i v popisku videa a bude to být možná malinko problém, protože se spawnete někde stranou, jako my teďka se Zekirem, asi teďka jsme to někde, jak dlouho to je, 4 hodinky, 20 minut jsme to hledali. Než jsme to našli, takže pokud si tady tu mapu chcete zahrát a spawnete se někde na planinách poblíž lesíka jako my, tak tady jsou souřadnice k začátku, takže je to X331, Y67, Z493. Takže nakonec jsme to tam naštěstí našli, takže si to můžeme zahrát, už jsme to pomaličku už zdali, ale pak jsem si tady všiml, že tady byly cedulky v té tajze na stromě, takže můžeme jít na to, já si pouštím stopky, dneska máme sobotu, 9. května, 3:15 odpoledne a předtím jsme točili ten druhý díl toho Assassin's Creed, té mapy parkour. Takže vítejte na Cross Biome Parkour. Tento parkour je dlouhý a plný výzev, kde se prověří všechny tvoje skilly jak až za hranicí těch limitů. Taky budeš muset předvíst budeš muset předvíst svůj skill v craftingu, stavění a boji. Hodně štěstí a užijte si mapu. Checkpointy jsou nastavovány automaticky pomocí command bloku. Checkpoint. Tahle mapa, na tuto mapu se doporučuje Faithful Pack. Tak to je autor. Já mám taky autor teďka. Takže Parkour Challenge, číslo 1. Tak je to nice. Tedy já. Jo, a zničit torčky? No jen zkus to. Torčka jde. Jo. A právě se spawnete někde tamhle tím směrem dozadu a tady jsem prostě letěl a všiml jsem si, hele, tady jsou cedulky, tady už to asi bude, tak jsem zavolal za Kiroj, on se portnul a bylo to. Takže tady teďka musíte jít po šipkách, co to je? Běž okolo na druhou stranu. Aha, okolo stromu. Já si na dva. Já mám teďka taky na dva. Mám iba 30 FPS a mi nepáči. Co pak? Jsi zvyklý na jiný? Ne, já jsem taky spadnu. Počkej, kudy? Tak na 80. A teraz mám 80. Počkej, ale tady to není dobrý. To, že jsme spadli, to není dobrý vůbec. No tak ty vole, ten adventure má ty těž. Logika to je vymyslené, ale... Tak si dáme normálně klasický survival a zničíme nějaký ty listy. Mhm. Kdyby se mi uhol možno. Hou. Myslím dávat set home. Jo, já se tam potom taky předtím dám set home. Je tam ještě asi jednou spadnem. Počkej, se šlo kudy, jo, to se šlo tady. Jo, já to vlastně ještě nemám, takže... Omítko. Set home. Domov nastaven. Jo, jsem tam. Počkej, kvůli tomu na ten strom neskočím. Tak to ne. Set home. Jaký dvod, jak myslíš, že já tam na ten strom neskočím, to je daleko. Zkusíš to skočit? Skoro. Geronimo, teď se mi to laglo. Hej, mě se to laglo, i jsem letěl. Dříba, že to nejde. Home. Jsem na listě? Jsem na listě, aspoň něco. Nebo tam je na ten menší strom, no ten ještě dál. Hej, jsem na menším stromě, ale asi jsem to neudělal moc dobře. Co myslíš, tady odsaď to asi není moc cesta ven. Ne. Čo? Z také moje výšky. No, ono si to udělal hodně rychle za sebou, tak on to tělo třeba nestihl doplnit. Počkej. Mě někde něco napadlo. Neskočím to tady odsaď, že nemám skočit dolů? Ne, neskočím. Tak buď to jsem to blbě skočil, nebo se to skočit nedá. Ne, prostě to se... Hej! Hej, tak teď mě to dobře odhodilo. Hej, tak to se potom mrkni na video na zhruba 3. minutu. To mě dobře teďka odhodilo, vůbec nevím jak. Čo? Mě to buglo. Já to neskočím ani tak. Ani s tou hlínou to neskočím. Ne, to buglo. Já jsem to neskočil. Tady jsou ty šipky. Samý šipky, díky kterým jsem to našel.
Máš zkusit skočit tam? Ale tady jsou liány, ale já to odskočil. Takže se pak tu je? Pozor, nevidím, nevidím. No tak. Máš takový parkourovat do té jeskyně. Ale nesmí spadnout. Ale nevím do jaký jeskyně. Ty víš do jaký jeskyně? Ty si robíš srandu, že... Musíš do té jeskyně, že já vůbec ani nevím do jaký jeskyně. Tam nějaká jeskyně? O, tam teče láva. Vidíš tu lávu? Mhm. Co to je? No tak ale... Máš přistát na bloku s redstone torčí. No, máš skočit, pěkně máš skočit na redstone torch, no jsem na redstone torči. Checkpoint. Tak, choď předo mě, lebo to se nedá, můžete mi tu lezíš. Ale... Už se neruješ, už se neruješ. A skočil jsem to na jeden zátah. Co pak to je? No tak běž. Kvůli těbe jsem dvakrát spadl už. Ale... No, prosím. Ježiši, co to bylo? Nesmíš tady to zkazit. No, to mi povídej. Ne, typiko, plav, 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 plav. No, proplaval jsem. Teleporter. Jsi šel na ten teleporter? Ne. Tak kde jsi? Preč. Kde preč? Tak na ten teleporter, kde jsem? Mám následovat ghost? No, vůbec tam nešel, viď? No. O. Když to dělku, když spadním, tak budem padat dlouho. Checkpoint, proč? Ale to bude fakt, počkej, tam třeba voda, tady teče vodopády, tak, tak jak dlouho padáš? Aha, ty jsi nespadl tam. Počkej, já si dám set home, tady to už je daleko. Tak jde zkusí skočit dolů, jak dlouho budeš padat? Ne. Proč ne? Co pak to je? Musíš tady to přeběhnout, jak to neskočíš. Oj, to si do mě děláš srandu? Hej, co to bylo? Try again. No tak. A jak asi? Mě to zagličovalo úplně a je lag. Home? Zase? Jo, je lag, mě to nejde portnout. Já se nemůžu portnout. Ježišmarja. Nestěžuj si. Hej, a když se pám přes tabulátu, tak vidím, že to máš úplně červeně přeškrtnutí. Ty čárky, že ty nemáš ani jednu čárku. Úplně přeškrtnutý. Zkus se odpojit a připojit. No, padám taky. Au. Ještě jsem u sebe nic neměl. Kde jsem? Ne, já jsem tady. Home. Jo, dobrý, už to vidím v pohodě. Ne, tak padám dlouho. Hej, to byl fakt dlouhý pád. Jo, zpravdu. Padáš dlouho. Ne, po druhý. Hej, já už tam nedoskáču. Čekaj, já se musím soustředit. Kámo, mě to vrací, ale strašně. No tak, teď mi to neskočilo, au. A já tady skáču šipky úplně do šutru, to se nedá. Taky skáčíš šipky do šutru? No ty... A jině nefunguje mezení, nebo co? To jsem... No jasné, takovou hodinu jsem ještě mohl. Můžeš se k tobě portnout? Že tady toho se neskočím. Keď jsem to skočil já, no tak... Hej ty. A víš, co bylo psaný v tom textu? Že můžeme ještě tak používat kreativ. No hej, ale že... Počkej, to nemůžeš skočit. Ej! Ty seš... Však jo, prostě. No tak, kde seš? Hej! No tak teďka už jsem někde, teď se ještě níž, no to snad ne. Ne, Zeky, neštuji. Tak ale ty mi tu lezješ teda. No tak čekej, hej! Hej, mám, jsem to skočil. No ale jsi mě pomohl. Počkej, kde jsi? Prec. Ale jo, dobrý, tady už jsem pryč, tady už to zvládnu snad. Set home. Hej, víš, že máme chodit spolu, oni to říkají ty lidi, že prostě ať chodíme spolu, když už nenatáčíš. Mhm. Tak prostě budeme chodit spolu. Co to je? Tak
Tak se ty neportuj vždy. A ještě to nejde skočit? Tak jako co mám musí dělat? Neskákat. Neskákat, neskákat. Tak tady si dáme set home. To ale já jsem nechcel home, bože. A teraz tady neskočí mě. No já taky ne. To si robíš srandu. Quit the kill. No. To, že mi aspoň ten server má nevrací, no to by to bylo v pohodě. Ale můj se hodně na server. Na můj se být notebook. No je. Tak. Hej, prostě já nejsem schopný skočit 3 a jeden nahoru. Tak čekej, teď bylo opravdu. Hop. Prostě. Teď mě to vůbec neskočí však. Proč by ne? No já to přeskočím, no řekni si, ale se trdlo. Konečně. Proč já? Lebo. No tak. No a tady mám nad hlavou blok, to je vůbec dobrý. Tak, ať se už nemusím potovat tam. Na prvýkrát. Co? Co si robíš? Nedo mnou jsou neviditelné bloky. Nejsou neviditelný, je tam ten diamant. No, jenže tu jsou neviditelné. A teraz samozřejmě skočím. Čekej. Set home. Není to lehké, ale je to možné. Aha, tu je toto. Hej! No, pojďte se, jak to ničí. Aspoň, že tady dal ten checkpoint. Šikovný chlapec. Assassin's Creed 3. Call of Duty, tak co chceš? Něco zmáčkni, něco zmáčkni. Máš přečíst otázky a potom zmáčknout tlačítko, které koresponduje se správnou odpovědí. Otázka. Která videohra obsahuje postavu jménem Alex Mason? Alex. Nevím. Assassin's Creed 3 asi ne. Halo 4, nevím co je. Tak je to zmáčkný. Tak jinak, to si zmáčknu? Za čo? Za kýr. Ne, fakt, budeme hrát týmově. Asi to nebylo správné. Proč? Tak řekni, co si zmáčknu, já tě potom ještě tak portnu. Co si zmáčknu? Jasně. Dívej se okolo, dokud neuvidíš beacon. Musíš přeparkurovat... Počkej. Přes 3 stromy, abys dosáhl beaconu. A pak míř směrem k redstoneové pyramidě na začátek. Začni zde, takže máme přeparkurovat 3 stromy. OK, neparkuroval přes 3 stromy, ale už jsem 3 stromy přeparkuroval. My teďka musíme... Počkej, jak to tam psalo? Musíme se dívat okolo, než uvidíme beacon. Pak musíme přeparkurovat tyhle stromy, ne 3 stromy, aby jsme dosáhli beaconu. A potom máme zamířit směrem k redstoneové pyramidě, kde zase, zase si... A, mám redstoneovou pyramidu. Ale beacon teda nevidím. Ty vidíš nějaký beacon? A, taková šipka. Takže jdeme tady tudy, jo? Hej, taková hezké, vidíš tu jeskyni? To by se objevoval. Já jsem to spadnul. Se nesměj. No, takže já jsem... Co se děje? No, vychází slunce aspoň něco. Takže... No. Beacon, jakože vidím nikde. Já si dělám set home, když zase spadnu. Tak tam je ta šipka, počkej, musíme jít asi furt dál. Alebo... Kolik máš render distance? Teďka. Dva. Si zkus větší, ty si to nepomůže třeba. Ten beacon fakt ale není vidět, jako nikde.
Víš tam přijde. Počkej. Abys dosáhl bíknu, pak máme vířit k restonové pyramidě na zač... Aby jsme začali. Takže restonovou pyramidu jsme minuli před půl hodinou. Beacon žádnej. To je dáme teďka za náma, jakoby. Když pojď za mnou. Jožuši Kristově stolické, jak děsně sekne. No, ale co někde úplně pryč. No, to jsem. No. Tam je pyramida. Já mám štěk, kam míří ta šipka? Musíme jít asi přesně podél šipky. Takže je ta šipka? Oh my god. Takže šipka míří... No, tady to... tudy, jak míříš ty, tak zkusí přímo rovně, přímo po boku rovně. Ne, říkej, že tady to nedáme. To musíme dát. Na co mám, když teda skočit dole? A co tam je? No tady nic, stromy. Máme přeparkovat přes stromy, tak a Geronimo... No však jo. Tak já pojďem to. Zkusíme jít furt rovně, jakoby. A co, když tak se vrátíme. Já tady mám však poblíž set home, takže já se když tak potom portnu a portnu i tebe. Tady jsou ovce. A, něco jsem našel, tady je další redstone. Šipka, doleva. Portnice. Měl tě mám portnout? Vidíš šipku? Je. Takže jdeme po šipce. No, vidíš. Co jsi beze mě počal? Co? Ej, ale po tom Rufford Forestu se chodí celkem dobře. Čekal jsem to horší. Jak bys si zatím hodnotil tady tu mapu, co? 9. Kolika? 5. Tak, líbí? Já myslím, že se, tím, že se zatím kvůli tomu neruješ. Uf, ale já nic dalšího nevidím, kurň, já to je teda pěkně daleko. Mohli tady být aspoň nějaký třeba torčky. Reston zatím žádný. No tak tam to taky docela dlouho trvalo, než jsme nějaký našli, takže... A něco jsem našel. Hm? Sleduj. Čo? Tak on je lák. Mě trafil. Je to lák? Ale počkej, to se mi nelíbí. Tohle se mi kurně nelíbí. Kde je beacon? Je, my to jsme odbočili ze směru. A nebo jsme to teďka malinko zkazili. Co myslíš? Oni to zkazili. Vrátíme se zpátky k šipce a uvidíme. Tak počkej. Kam míří? Co si dáváš, kreativ? Aha, tady je další planina. Počkej, my jsme někde úplně pryč. Kde byla ta šipka? No tu někde. No tady už jsou zase planiny, tady jsme nešli. Tak ale tu byla. Tak asi těžko, protože jsme museli odbočit, protože tady... Páně byla někde tady tím směrem, já tam asi musím jít furt rovně. No, ale tu mám tu šipku. Máš šipku? Mhm. A jaký směrem míří? No, tak já jedním teda zdýva dopředu. Počkej, šipka, OK. Kde jsi? Ne, já jsem asi taky kreativně, už to nebaví skáka. Čekej. Já už jdem. No, už to bylo, už to bylo. Tak já letím za tebou. Je to takový nějaký... Taková zvláštní mapa tady to je. Ty jsi šel furt rovně? Mhm. Já jsem letím na čítačanky. Jsou to paniny iba. No, já jsem teďka nad nějakým lesem. Tady jsou nějaký kravy, ale tady jsou ty paniny, už jsem na nich. Je vždy rovno a nič. To už je blbost. To je, ale to už je daleko. Vrátíme se zpátky. A jen zkusuji teďka proletět ten Rufford Forest, jestli tam fakt něco není.
A to je taková divná část mapy. A to jsem moc jako nepochopil, proč tam máme jít. Já se napiju zatím. Tak ten beaker by mohl to svítit ještě k tomu, ne? Asi jo, já doufám, že svítí. Kde je šipka? No, někde tam. Tak jdem k ní a zkusíme to kolem ní prolítnout prostě. Jakým okruhu třeba 50 bloků, tady je šipka. Takže já se zvětšuju render design, že ty dva už mě nebaví, nejsem na to zvyklý. Zkusíme 8? Já se taky zkusím 8. Tak, počkáme, až se mi to načte. Tak, načte mi to jakž tak je, takže jakým chceš jít směrem? Tak jakože tam tím směrem druhým to asi nebude. Tady je Birch Forest, tady to asi taky nebude. Pane, to bude někde v tom Rufus Forest, že ten je docela velký. To je na prd. Já jdem ujetat tu po ty stromy. Tady odsaď by to mohlo být, tady jsme, ale počkej. Ta šipka míří tam, to musí jít někde tam, ale... No veď, je to počkej, ti tak napadlo. Není to vlastně někde na zemi? No. Že jsme co dobu chodili po stromech, protože, aby to bylo náhodou někde zase na zemi, jako předtím ta jeskyně. No veď, proto. Na začátku. Je tam pod těmi stromami. Já chodím, ale to je jedno. A tady prostě nikde nic není. No jsem na konci. Já jsem tady teďka pod nějakým kopcem. Ne, prostě nikde nic není. Ne, prostě... Já to nechápu. Budu to prostě obavit. A co mi to škoda vypadá, to docela zajímavé ta mapa. Ale prostě najít beacon. Jako to je... Jako znělo to docela dobře, ale prostě už je... Prostě když nevíš, kde to hledat, nebo jak to hledat. Šipka. Prostě šipka míří tam. Už ho mám. Máš? Mhm, já tě vidím. Pozvíš. Já tebe taky. Já tě vidím a už letím za tebou. Tak ale to mě teda řekni, jak to jsme teda měli šanci najít. Jo, tady je. Dobře ty. Aha, a já tam vidím to. Tady je checkpoint, tak čekej. Máš checkpoint? Aha, teleportuji. Počkej, mě to někam portuje. Mě to někam portuje. No tak na co si tam jíš, jo? Tak já myslím, že to je checkpoint, já jsem nevěděl. Tu, kde jsme začínali, je vidět ten beacon. Počkej. Tak já se k tomu portnu, čekej. No. A? Aha, on jsme ho totiž neviděli, on si předpokládá, že uvidíme, jak to svítí. Ale jak jsme měli zníženou render distance, tak jsme to neviděli. My bychom to udělali stále, když jsme začínali. No viděli bychom to, kdybychom neměli render distance na doma. To je na prd. Portnu ses? Co tady napsaný? Výborně, portni se směr na prčupaj, který je vpravo. A je to portne nebo neportne? Já se zase snížím. Taky, slyšíme se? Taky, spadlo to. Taky. A koukám, že mě spadla hra, spadnul dokonce i Skype. Takže... Pak je na...
No nic, jak já to zkusím vyřešit a až to bude v pohodě, tak se zase ozvu. Už se zapni. Tak jo, jsme zpátky, podařilo se to nějak vyřešit, spadnul Skype, takže bylo to trošku nepříjemné. A co tak tady máme? Bojujte s holýma rukama, žádné, jakoby ty, jak se to jmenuje? Aha. Já jsem teďka zničil, žádný jakoby zbraně nemáme používat, čili já si dám survival, co to je? A byl tam checkpoint. Oh, skeletoní. Ale nespomenul se. Deposit drop. Exit. On je peaceful, co? Ne, ne. A potom se nastaví automaticky normál. Jo? Já už tak proč se nespomenul? No, ty to máš na severě zakázané. Já jsem tam hodil ty točky, že jsem zničil. OK. Ty jsi už prošel? Já nic nevidím, ale. Jo, tady jsou dveře. Díky, že mi to. Já nevím, jestli se hýbu nebo ne. No a mně se to ani nechce to. Počkej, tady to je nějaká chyba. Já si musím vyvinout točky, čekej. Já nic nevidím, já nechci, aby to video bylo zase. No, ale to ještě spadlo ke všemu zase. Spadlo, on že... No, spadlo. Taky už je to odpojilo. Jo. Tak jako mě internet vždy jde, takže to vlastně bylo těbe spadlo. Spadnul asi server. Já se zase snížím to render distance, tak to třeba to pomůže malinko tomu. Jasně, server se mi nechce načíst, tak je to vidíš přeškrtnutý. Já jsem si to sekl, ani to nezapisoval do konzole. No, tak jo, lidi, další střih, uvidíme, jestli to, až se to zase spraví, tak se ozveme. Tak jo, lidi, jsme zpátky, nějak se to podařilo spravit, snad to teďka pojede, já si dám, jak jsem chtěl předtím ten kreativ, aby jsem něco viděl. Ty jsi teďka kde? No už tam. Tak čekaj na mě. No tak já tu čekám, ale tak ty jsi zpomalený. Ježišmarja, když prostě nechci mít tmavý video, já je musel tam... Nechci být kill. Já prostě to se nedá. Tak já pomalu jdím skákat. O, konečný inventář. Já jsem si přepnul ten texture pack na Faithful, je to možná bude taky tím. Co pak to je? No. Teleporter, mě to zdiš ani neportoval, tak jsem tu. Takže, přepněme texture pack z autoru na Faithful. Done, protože to vlastně nestíhá všechno najednou. Si to sekne, protože to bude přepínat. A snad to potom načte. Ty máš teďka jaký texture pack? Autor. No. Tak ho tu nejde skočit. A kde tam srdíčka? Co tam máš? Už jdem pomalu dělej, tak... To je napisané. A, už jsem mi to přepnul. Je tady to, je checkpoint. Hej, dojdu, či... Mám ho? Pokud spadneš, musíš jít zpátky sem. Otoč se. Oj, už jsem ubíknul. Kudy mám mít, jo? Tamhle po střecha. Taky už tamhle skáče vzadu. Ne! Aha, já mám kreativ. Čekej. Čekej, tak čekej. Ne. Bylo to povolený, v pravidlech to bylo povolený. Čo? Dávat si kreativ, když to nemůžete skočit. No já jsem skočil všechno bez kreativu. Jump na redstone torch, ok, jsem tu, co dá, jo, na studnu.
Já to schválně potom mrknu do konzole na souřadnice. Musíš přistát prostě na těch plotkách, takže... OK. No. Jak si skáče na plotky, já už jsem to zapomněl. Tak jako na bok. A to, že ho slyšíš, nebo to skákal bez shiftu? A je to ještě rozsúrať. Jak? Že to zničíš? Aha, už jsem to asi pochopil. Ale to si moc nepomůžu. Ale jo. Vekýr. Šikovný chlapec. Počkej. Jo, takhle, jasně. Co zmatený teďka? Teďka by vyvrhli z míry, jak to spadlo. No, to vidím. Ano, jsem tu. Co pak to je? Teleporter, víš? Zase mám okolo sebe černou auto. Jo, ono to i chvilku trvalo, než se to port, ještě ho portlo. Tak, jsem tu. No, jsou teda z ty bloky asi. Teď se to laglo? Tu je to to, co bylo na tom screeně. Jo, a já už to vidím. Teď se to laglo, vidím, že seš furt tady na tom písku. No, já tě vůbec nevidím. Dobrý. Já jsem tě musel praštit, že to se nechtělo odlagnout. Jsem furt viděl, že byl na místě. No, já jsem kvůli tomu spadl. Promiň, tak ale... To by mě nebude. Bylo to divný, že od noho odlítávali ty kousíčky a stál si furt tady na tom písku. Hej. Já tam teda už neskočím. Já taky ne. No, lebo já jsem už byl na tom kameni. A ty jsi vlastně ho... Bucho. Já jsem tě viděl furt tady na tom písku, tak já jsem myslel... A pak ses najednou objevil tady u tý, tady v té vodě, takže... Jak se měl vědět, že už si byl tam. Tak díky. Tak jestli chceš, tak se i kreativ a přelej to. Když říkáš, že už tam byl. Já jsem tam. Takže teď to taky nemohl skočit, že já se tady radši mám sedl, abych tam musel furt skákat. Home. Jo, tady se to pamatuju taky z toho screenu. A celkem zajímavý. Vypadalo to zajímavě, ale teda je to mrtě těžký. Jo, jsem na šutru. Na orečko, hop. Ne, žebřík, já spadnu ze žebříku. Lína. Žebřík, pojď, jo. Nemám nastavit den, aby jsme něco, aby nebyla tma. To je jedno. A ne, mě to portlo, počkej. To ne. Já jsem si nakrátý, protože mě to portlo do vody. Takže byl jsem na orečku. Co pak? Jo, jsem na žebříku, set home. Checkpoint, OK. Pokud tady umřeš, musíš se zabít tím, že použiješ lomeno kill. To mělo být, když zemřel, keď spadneš. Tak jsem vázen. If you die here, a no, die zen. Hovorím, že to mělo napisané být die, ale fall. A zvláštní, takhle my to nemusíme, protože my máme home. Home. Co je to takový krutý, když si to vemeš? Prostě když spadneš, tak musíš se zabít. A jako je krutý, já tu postavičku nechci furt zabíjet. A nesnad? No, teraz mi dobře zaklíčová obrazovka. To je znášám, nechápem, čo to je. Zase. Chceš tam pomoct? Já už tam za chvilku budu. Já jsem na konci. Jako na konci mapy, nebo na konci tyhle ty části? Na konci to. Tak já počkám. Parkour na stromech. Máš skákat na dlouhý úzký jungle strom na ubíknu.
Je to osvícený torčkama. Pokud spadneš, musíš použít kill command. Takže víš, co máš dělat? Já vím, ale to je dobré, já jdem skákat. Já už ale vidím ten strom. Tohle mapa se mi líbí, akorát, že je hrozně těžký nějaký ty skoky. No, akorát, že ještě do které věci se jinak nedají. No, já jsem spadnul. Ne, zase jsem spadnul. Proč já si nepovezu, aby jsem to měl blíž. Ach jo. No nic. Ne, je to u dogorišové otáčky. Jo? Ty jsi už u toho stromu? Tak to máme. Tak ale... Checkpoint. No, to je logika. Co pak? To tam je napsanýho něco, co nedává smysl? Počkej, jak já se mám zase set home. Držím shift, aj tak z repliku zajdem. Ano, dobré. Ano, ještě tu spadnem, jasné. Žebřík, žebřík. Jo, jsem na něm. No, takhle... C point. No, ale to máš kaká vlastně po těch stromech, co? Já si givu, já si vykopem hojnou, bo to mě je možné. Já uskáču za tebou, tak... Nech tam tu hlínu. A tak tady asi ne. Pojď, pojď, pojď. Jo, jsem tam. A on prostě občas nějaký list musí zničit, co je tady. Speech. Jak se mám dostat? Jo, takhle. Šikovný. Po žebříkách. A tak tady jsem myslel tou Gorišovou otočkou. A tady byl jistý takhle. Hlína. Taky jsem dal hlínu. Už lezu po stromu, kde seš ty? Je tam. Tam se dostal jak? Teleporter. Ty tam zkoušíš. Co jsi tam dělal? Haste, speed. Aha, už mám speed. Ještě haste chci. Proč mám jenom speed? No, může být jednu věc mať. Aha, nemáš mít obě dvě. Či? Iba jednu můžeš mať. No, to je jedna, krásná. Ten na teleporter? Jo, jsem v pekle. A už začíná to. Enter the Nether. Checkpoint. Ještě nemá checkpoint. Je jedno. No, jak myslíš? Jak si to? Máte celou portnu, děj. Jak si to ty? A tu? No. Protože nemůžou být spawn pointy postaveny v Netheru, musíš znova potom vstoupit do Netheru, aby ses dostal někam. Co je tady? Máme nasledovat torče. Zeky, ty už jsi šel po torčích? Ne. Tak kde jsi? Kde to jsi? Parkour start. Proč? Chceš portnout? Jo, ty už jsi tady. Takže teďka máme nasledovat torčíky. Ale no, bacha, nejsou tady checkpointy. Nejsou tu checkpointy, ale máme i po torčkách, tak. Víš? Tě nechám být prvního, bez tak mě zase předeženeš někde. Oj, toto tu zase na láva. Sousen. Parkour start. A ty jsi už byl tady? Nebo... Kde zase seš, pane bože? Au. Cože? Ne! Já jsem spadnul. Tam se hrám set home. Halo, slyšíme se? Nebo to zase spadlo? Fakir. Fakir, ty máš zase lag?
Já už musím jíst. Jo? No, teďka bylo, počkej. To prdele.